Kubo, gratuluju ke gólu a k vítězství. Dalo by se říct asi konečně, viď? Jo, tak máš pravdu, je to tak, konečně. Čekal jsem na to docela dlouho, vlastně na pozici jsem dal gól v příprave, ale pro mě je super, že vlastně jsem dostal šanci v útoku. Kde nechci, že se mi hraje líp, ale jsem rád, že jsem tu šanci dostal a že jsem trenérovi potvrdil, že mě tam nedal jako, že by to byla chyba, že si myslím, že i jsem tam dokázal pomoct týmu a jsem za to rád. Ty jsi tam ten balon tak trošku vyšťoural, věděl jsi, jak budeš hnedka z otočky střílet? Jo, tak viděl jsem, že Vlčák jde vlastně do vápna, já jsem se snažil víceméně nejdřív otlačit do bránce, aby třeba mohl zakončit a odrazilo se to ke mně a věděl jsem, že to chci vystřelit na přední tyč a že to šlo mezi nohama a že se tam nějak došoural, tak to už je štěstí, ale to k tomu patří a jsem rád, že to štěstí se naklonilo na moji stranu. Ty jsi měl dobrý druhý poločas na Žižkově, je tohle pro tebe další impuls v pokračování? Jo, tak já jsem doteď měl vlastně po té přípravě jsem měl nějaké výkyvy, kde jsem zahrál dobře, pak jsem vlastně třeba dostal šanci a už to nebylo ono, tak jsem rád, že vlastně po tom Žižkově jsem potvrdil, nechci říct formu, ale to, že se mi to tam povedlo a že vlastně jsem navázal na ten dobrý výkon a věřím, že dál a dál budu na to navazovat a bude to takhle dál super. No. Bylo pro tebe nějak zvláštní, že jsi hrál proti Chrudimi? Tak zvláštní, byl jsem tam jako půl roku, pro mě to bylo vlastně taková pomoc, aby jsem si sám sobě ukázal, jak na tom jsem, aby jsem se prostě zvedl, ukázal mi to chyby. Samozřejmě jsme se s klukama hecovali před zápasem a to do, ale jsem rád, že vlastně jsme my to urvali a vlastně v těch 90 minut jsme byli soupeři, ale po zápase jsme si podali ruce a popřál hodně štěstí do dalších soubojů. No. A zeptám se ještě na fanoušky, docela byli slyšet, souhlasíš? Jo, jako musím souhlasit, hnali nás jako hodně dopředu, protože z začátku, když jsme šli na Rostočín, tam teda nebyl nikdo, jak jsem se bál, abych řekl pravdu, ale pak jich tam teda přišlo spousta a jsem rád, že nás takhle i oni dotlačili k tomu vítězství a je to i jejich zásluha, že jsme takhle zvítězili 3-1. No.